ale jestli to tak bude, to vám opravdu neřeknu. Faktem je, že míč bude dělat úplně něco jiného na trávníku a ve vzduchu pár metrů nad zeleným povrchem. To asi zná každý, kdo někdy kopal do Meduny a přišlo o někud větrnější počasí. Domácí nastoupí v tradičních bílých dresech. Dnes se musí vyrovnat nejenom s tím, že v bráně nebude Heča, toho zastoupí Michal Daněk, ale bude chybět kapitán a taková duše týmu Veliče Šumolikovsky. Kapitánskou pásku po něm převzal Vlastimil Daníček. No a dneska Milan Škoda na hrotu útoku zaskakuje za Tomáše Necida, z čehož se dá možná trošku odečítat, kdo asi nastoupí v základní sestavě jako útočník proti Villarealu. Ale to je v sobotu sám u mámy, že tam přijel brácha s Bárou a Matyášem. Prkneme se na sestavy. Slavistická vypadá takhle. V bráně bude tradičně Jan Laštůvka, před ním čtyřka Buzil, Jugas, Fridrich, Sobol. Dva střední záložníci, Souček a Hromada, před nimi Fanburen, Buschbauer a Dany a na hrotu, jak už zmíněno, Škoda. Hlavním rozhodčím dnešního zápasu je Pavel Julinek, Načarák, pánové Kříž a Kubr. Jestli jsem dobře rozuměl, tak si tím ještě z prvodní strany. Takhle to bude vypadat se základní sestavou Slovácka. Před Daníkem nastoupí Juroška, Hofmann, Šimko a Reinberg. Machalík, Daníček, záložníci uprostřed pole, Navrátil, Havlík, Rezek a nejlepší střelec domácího týmu Tomáš Zajíc, který má na svém kontě zatím 5 gólů, což je mimochodem více než třeba Škoda nebo Necid v ligové soutěži. Samozřejmě, že slávisté jsou favority. Tom